Ahoj, já jsem Tom a vítám vás z dnešního nového videa. V dnešním videu vám budu povídat o mé zkušenosti se Zara parfémy. Nevím, jestli jste to někde zaznamenali, ale třeba na TikToku je dost videí, kde lidi ukazují, že některé parfémy z obchodu Zara jsou velmi podobné jiným designerským parfémům, který určitě vy nebo já známe nebo používáme. Takže jsem se rozhodl, že tady tohle by jsem rozhodně měl prozkoumat, protože jak víte nebo nevíte, tak já parfémy absolutně zbožňuju. Pracoval jsem v parfumerii, takže si myslím, že i hodně parfémů znám, mám je navoněný, načuchaný a zkrátka dokážu posoudit podle mě kvalitu a to, jestli jsou ty parfémy těm originálům vlastně vůbec podobný. Některé z nich mám i doma, takže budu moct porovnat i takhle napřímo, ale u většiny, které vám tady budu dneska ukazovat, jsem vybíral podle toho, že tu vůni fakt důvěrně znám i bez toho, aniž bych tu vůni měl nebo musel mít doma. Mám tady takhle plnou krabici, je tam dohromady 7 nebo spíš 8 vůní, protože v jedné krabičce jsou ty vůně dvě. Předtím, než vám je tady začnu ukazovat a budu je nějakým způsobem popisovat a srovnávat s tím originálem, tak bych jenom chtěl říct, že vlastně já k tomu přistupuju úplně stejně, jako přistupuju ke klasické módě. Zkrátka nějaký designer navrhne nějaký kus oblečení a většinou obchody jako Zara, H&M nebo podobné obchody ten kus oblečení nějakým způsobem uchopí a vlastně ho podají těm lidem, kteří si například ty designerské kousky toho oblečení nemůžou dovolit. Takže tady předpokládám, že to bude vlastně něco podobného, kdy prostě Zara se rozhodla, že některé své parfémy udělá podobné na základě designerských vůní, tak aby se to zkrátka mohli dopřát všichni. Rozhodně si ale nemyslím, že jejich cílem bylo nějakým způsobem tu vůni napodobit a udělat jedna ku jedné napodobení. Spíš z mých zkušeností i z toho, co jsem tady čichal a ovonil, tak ty parfémy jsou si buď to podobný, nebo mají podobné složky jako některý originály od některých designerských značek. Takže já to osobně neberu jako nějakou napodobeninu v tom, jak kdyby negativním slova smyslu. Mám tady teda 4 dámský vůně a 4 pánský vůně od vůní, které mám obecně velmi rád a které znám. Začnu těma dámskýma, takže pokud vás zajímají ty pánský, tak mám tady někde napíšu čas, abyste se mohli prokliknout přesně na ten čas, kde začínám mluvit o pánských vůních. První vůní, kterou bych vám tady chtěl ukázat, je tady tato lensta a jmenuje se Sublime Epo. Nevím teda úplně, jestli se to čte takhle správně, ale i tady tu vlastně vůni vidíte. Musím říct, že obecně u všech těch dámských vůní mi přijde, že ten obal je fakt jak moc hezky. Když se tady kouknete, tak to fakt jako vypadá hezky. Kdyby to bylo v alobalu, tak bych se například v parfumerii jako vůbec neurazil. Když si přečteme ten popis téhle vůní, který vlastně Zara uvádí na svém webu, tak to má být parfumovaná voda, která vzdává hod vznešené a zářivé ženskosti uprostřed jasný květinový buket složený z jasmínu, tuberózy a pomarančového květu, který ožije při kontaktu s přírodními tóny bergamotu. Vanilka a cedr se prolínají a vytvářejí teplý a návykový základ. Myslím si, že už podle toho popisu všem musí být jasný, že tady tahle vůně bude hodně podobná vůni My Way od Armaniho. Já vám tady zase určitě dám nějakou grafiku, abyste se mohli kouknout na přesné složení té vůně, jak od značky Zara, tak právě od toho originálu. Takhle vlastně vypadá ten flakonek té vůně, musím říct, zase to jako je hezký, je to sklo, i to víčko si myslím, že k tomu moc hezky sedí a ta vůně sama o sobě, musím říct, že tohle to, kdyby někdo na sobě měl a já jsem ho jako cítil nebo jsem si k němu přivonil, tak musím říct, že tohle to je věrná kopie právě Armani My Way. Jak víte, tak já absolutně tady tuhle tu vůni My Way od Armaniho miluju, je to fakt podle mě velký objev, nejenom pro mě. Ta vůně si myslím, že je tak 2 roky stará a musím říct, že opravdu vždycky, když někde někdo jde s tou vůní, tak hned vím, že to je My Way, protože zkrátka ta vůně je natolik specifická, ale zároveň taková jako hezká ženská, že si ji vždycky pamatuju. Takže tahle vůně Sublime Epoch od značky Zara bych řekl, že je taková jako fakt 95% napodobenina. Myslím si, že tady tahle vůně, když si ji na sebe
dáte, tak hned jde cítit tak, jako když se na vás rozvoní právě My Way. Ten originál většinou na začátku trošičku, jak kdyby má jiný noty, který tam cítíte, ale většinou se kdyby rozvoní, a to, jakým způsobem se rozvoní, je právě to, jak cítíte tady tuhle tu vůni. Takže za mě naprosto dokonalý. A myslím si, že pro lidi, kteří nechtějí investovat do tady těch dražších parfémů, jsou tady tyhle Zara parfémy naprosto dokonalý. Další vůni, kterou vám tady ukážu, je vůně Gardenia. Tahle vůně zase má moc krásnou krabičku, mně se moc líbí, je to takový, jak kdyby malovaný. Fakt musím říct, že ty krabičky u té dámské části mě moc zaujaly. A když tu vůni vytáhnu, tak vlastně ten flakonek vypadá takhle. Je to fakt takový jako jednoduchý, jednobarevný, skleněný, musím říct, že je moc hezký. Zase vám přečtu ten popis a zase si můžete tipnout, jaká vůně by měla být tyhle z té vůni podobná. Vzrušující vůně hedvábného a hypnotického bílého květu, Gardenia dodává pomerančovému květu smyslnost s kávovými tóny v ovocném vesmíru broskví a malin. Tak co myslíte? Mně to hned zní jako právě Yves Saint Laurent Opium. Tady tenhle ta vůně je jedna z mých nejoblíbenějších. Mám s ní spojené moc hezké vzpomínky, když jsem soutěžil v Makeup Masters a zároveň jsem ji dával i mojí mámě na Vánoce, takže tady tuhle vůni fakt musím říct, že mám moc rád. Vždycky jsem strašně rád, když ji na někom cítím. Musím říct, že tady tenhle ta vůně se jim zase opět povedla. Ta podobnost je tam fakt jako obrovská. Řekl bych, že dle mého názoru tam není vůbec jako možnost rozeznat tady tohle a klasický Saint Laurent Opium. Fakt si myslím, že pokud si ji koupíte, tak jako neuvidíte jako na první dobrou rozhodně žádný rozdíl. Obecně u tady těchto z těch vůní, pokud se budete ptát na výdrž, tak si myslím, že určitě nemůžete očekávat to, co máte u těch klasických high-end designerských vůní. Na druhou stranu ty vůně, které jsem tady ale zkoušel, tak musím říct, že drží celkem obstojně. Používal jsem to jak na sebe, tak jsem tím navonil i doma třeba polštáře a opravdu ta vůně na nich drží celkem obstojně na to, že ta cena je taková, jaká je. Pokud bych měl říct zase nějaký procenta, jakou tam vidím tu podobnost, tak by zase řekl 95%. Za mě to fakt jako není úplně jako rozeznatelný na první přičichnutí. Takže musím opravdu říct, že mě tady tohle moc překvapilo a tohle si určitě nechám, protože doma Black Opium klasický nemám, ale tady tohle bude úplně ideální na to si vždycky tohle vůni nějakým způsobem připomenout. Další vůně, kterou jsem vybral, je Tuberose. Šumivá, pudrová a smyslná květina Tuberosa nabízí své hravé kouzlo v zahradě okouzlujícího koření jemných dřevin a vanilky. Naprostá záhada. Tak to, co myslíte, jaké vůni bude tady tohle vůně podobná? Pro ty z vás, kteří typovali Dior J'adore, tak jste se trefili. Každopádně, tahle vůně má velmi podobné složení jako právě Dior J'adore, ale za mě, pokud to mělo být velmi podobné, tak si myslím, že se to úplně nepovedlo. Dokonce doma mám i tady tuhle verzi, která je v oleji a musím říct, že opravdu ty vůně si nejsou moc podobný. Řekl bych, že pokud máte rádi J'adore a chtěli byste vůni, která je trošičku podobná, ale není to prostě vyloženě kopie, ale je podobné, kdyby rodiny not a vůní, tak si myslím, že tahle vůně by se vám ale rozhodně mohla líbit. Cítím tam opravdu jako lehce nějaký, jak kdyby ovoce. Je taková podle mě trošku víc svěžejší, než je právě J'adore. A musím říct, že i přesto, že se to úplně jako nerovná právě J'adoru, tak musím říct, že mi tahle vůně jako velmi zaujala a moc se mi líbí. Ale opravdu, pokud bych zase měl říct nějaký jako procenta toho, jak je tahle vůně podobná právě tomu originálu, tak bych řekl tak maximálně 30%. Poslední dámskou vůni, kterou vám tady dneska ukážu, tak je tady tahle Creatively Shanghai. Zase musím říct, že to balení je za mě jako fakt na to, kolik stojí, tak je naprosto jako dokonalý. Máte to vlastně v takový, jak kdyby krabičce, následně to je, jak kdyby v takový jako poloknížce, a že tam máte k tomu takovou nádhernou pohlednici Shanghai. Asi je to lehce zbytečný, ale já prostě tady tyhle ty obalové věci naprosto miluju. Takhle vevnitř vypadá ta vůně. Minulost, přítomnost a budoucnost jedním dechem. To řekla právě Jo Malone,
která právě tady tu řadu vytvořila. V popisu teda nemáme žádný složky, tak vás asi nebudu napínat, jaké vůni by tady ta měla být podobná, ale měla by být podobná právě mý oblíbený vůni od značky Guerlain z řady Aqua Allegoria a je to ta jejich mandarin bazil. Jak víte, já absolutně miluju tady ty vůně od značky Guerlain. Fakt, pokud jste je nikdy neměli, neočuchali, určitě jděte do parfumery si je ovoně. Ty vůně jsou fakt jako nádherný, takový smyslný, originální, moc lidí je nenosí a i skvěle drží na to, že to jsou jak kdyby nižší koncentrace parfému. Takže když jsem samozřejmě viděl, že tahle vůně by jí měla být podobná, tak jsem rozhodně jí chtěl vyzkoušet, ale stejně jako u té vůně, která měla být podobná Jador, musím říct, že jí teda vůbec podobná není. Tahle Aqua Allegoria bych řekl, že je taková hodně jako květinová, opravdu jemně citrusová i přes ten název a je taková spíš jako bylinková, květinová, není to jak kdyby nic extrémně svěžího. Tahle ale je víc taková, bych řekl, svěžejší, hodně tam cítím pomeranč, nějaký jak kdyby dřevo. Řekl bych, že ta vůně je až jako unisexová. Rozhodně mě ta vůně neuráží, moc se mi líbí, ale rozhodně bych tady tyhle dvě vůně nesrovnával. Takže co se týče procent, tam bych dal fakt jako 10%, protože některé ty složky jsou tam podobné, ale zkrátka v tom konečném jak kdyby výsledku vyznívají úplně jinak. Fakt je taková, jako bych řekl, hodně svěží, lehce dřevitá, což tady tenhle Aqua Allegoria rozhodně není. Tak, co se týče pánských vůní, myslím si, že už jenom podle názvu tady tenhle vůně poznáte, čemu by to asi tak mohlo být podobný. Jak se mi líbily ty dámský obaly, tak musím říct, že tady mi to přijde jako takový odfláklý, možná si říkají, že asi jako chlapi nepotřebují nic designového, nevím. V takovém obalu vlastně vy máte ještě tuhle krabičku a když vyndám ten parfém, tak je to vlastně takový jako matný zelený sklo. Když vám zase přečtu ten popis týhle vůně, tak je to voná pyramida obsahuje tóny bergamotu, levandule a cedru. Svěží, jasná a hypnotická vůně. Myslím si, že tady zase nebudu dlouho napínat a mělo by to být podobný vůním od Dior a konkrétně právě jejich velmi prodávaný Savage. Myslím si, že tohle by mohlo asi většině pánům udělat radost, který třeba už jako nechtějí kupovat Savage, tak tohle z toho bych řekl, že je podobný, ale řekl bych, že to je tak 50-50. Když si to na sebe stříknete, tak tam ten Savage, jak kdyby cítíte. Cítí tam hodně právě ten cedr, pačuli, levanduly, ale na druhou stranu je tam něco takového, jak kdyby hodně sladkého, což dle mého názoru nejde v Savage toaletce ani parfému vlastně vůbec cítit. Já mám doma jak právě toaletku, tak právě i tu Eau de Parfum a musím říct, že opravdu ta vůně jako je podobná. Řekl bych, že jsou ze stejné rodiny, ale rozhodně nejsou stejný. A kdybyste chtěli ještě trošičku jako víc to popsat, abyste tu vůni pochopili, tak za chvilku tady budu ukazovat vůně, které mají být podobné vůni od Paco Rabanne Invictus. A řekl bych, že pokud spojíte toaletku právě od Dior Savage a toaletku od Invictus, od značky Paco Rabanne, tak vám vznikne tato vůně. Takže pokud máte rádi Invictus, pokud máte rádi Savage, tak tohle je, bych řekl, takový jako jejich dítě a vůbec mě ta vůně neuráží, celkem i dobře drží, což mě překvapilo, takže tady tuhle vůně si určitě nechám a líbí se mi, ale jak říkám, 50% od klasického Savage. Když už jsem nakousl toho Invictuse, tak vám tady ukážu tohle duo. Tohle duo obsahuje vlastně dva parfémy v té klasické velikosti, jako jste viděli před chvilkou. A je to právě Soul klasický a Soul Summer. Tyhle dvě vůně, jak už jsem prozradil před chvilkou, jsou velmi podobný vůni Invictus od značky Paco Rabanne. Já absolutně Invictus miluju. Pamatuju si, že když poprvé vyšel, tak jsem kvůli němu jel až na pražský letiště, abych jsem si ho tam koupil, protože vlastně nikde jinde tady v parfumeriích nebyl. Takže tady tuhle vůni mám fakt velmi rád a musím říct, že tyhle dvě vůně jsou jí velmi podobný. Pokud bych měl rozlišit to, jakým způsobem která voní, tak bych řekl, že ta světlejší je jako klasický Invictus Eau de Toilette, ale lehce svěžejší. Jak kdyby nemáte tam tolik těch kdyby sladkých kořeněných složek, takže je to taková podle mě jako Invictus na den. Kdežto tady ta verze Summer je jako pravej Invictus. Cítíte tam fakt tu kořeninost, tu sladkost, opravdu to jako zase velmi nádherně voní a musím říct, že tady bych řekl, že na takových 90% se to tomu Invictusu skoro rovná. Když vám zase přečtu ty popisy těch vůní, tak co se týče tý klasický Soul,
tak ten popis je: pyramida vůně obsahuje tóny pepře, ilang ilang a suché ambry, moderní a sportovní, což za mě je úplně jako dokonalý popis, opravdu to sedí. Co se týče té summer verze, tak popis je: voná pyramida obsahuje tóny jablka, pomerančového květu, ambry, moderní, sportovní a svěží vůně. Tady bych trošičku nesouhlasil, protože jestli něco je svěží na těle z těch dvou vůních, tak je to určitě ta světlejší verze. Tahle bych opravdu řekl, že je taková víc jako kořeninější, sladší. A je tam hodně cítit to jablko, to mě jako celkem nadchlo, protože v klasickém Invictusu mi přijde, že to kdyby trošičku zaniká, ale tady ho cítím fakt hodně. Tak a jako poslední tady mám další vůni právě od Jo Malone. Tak jako jsem vám ukazoval u té dámské vůně, tak i u pánských vůní právě ona vytvářela vůně dle jejího parfumerského vkusu. A musím říct, že tady tenhle vůně je asi ze všech, které jsem vám tady dneska ukazoval, moje nejoblíbenější, protože mě nejvíc překvapila. Musím říct, že už jenom ten obal úplně jako křičí moje jméno. Já absolutně miluji jako černý, matný věci. Zase se to klasicky otevře jako taková knížka, tentokrát tam není žádná pohlednice a ta vůně vlastně vypadá takto. Zase vám přečtu ten popis. Tolik šťastných vzpomínek na léto, dovolenou na italské riviéře. To řekla Jo Malone a ještě přidala čichovou pyramidu, která odhaluje tóny bergamotu, mandarinky a pomerančového květu. Dle zase těch videí na TikToku, které jsem před tímhle tím videem shlédnul, by tady ta vůně měla být podobná vůni od značky Tom Ford, a to konkrétně Neroli Portofino. Tohle musím říct, že byla jediná vůně, kterou jsem jako detailně neznal, takže jsem před tím nákupem šel do parfumerie a očichal jsem si tuhle vůni a co si pamatuju, tak si moc podobné nejsou. Jediný, v čem mi přijdou velmi podobný, je, že z nich hodně cítím jasmín a jestli mě aspoň trošičku znáte, tak víte, že jasmín já absolutně miluju. Stejně jako u té Creatively Shanghai, která na mě působí jako velmi unisex dojmem, tak bych řekl, že tohle je úplně stejný případ. Já osobně v tady těhle vůni fakt cítím hodně ten jasmín, hodně ambru, je to fakt takový jako velmi, bych řekl, unisexový parfém a nádherně to voní a nádherně to vydrží. Opravdu, tady tohle vůně, jako asi si půjdu objednat další balení, protože tohle mi fakt jako hodně sedlo a ta vůně je něco tak specifického, že to v parfumeriích prostě nenajdete a bohužel to teda není ani jako moc podobný právě té vůni od Toma Forda. Jediný fakt, co bych řekl, že tam je velmi podobný, je ten kdyby výrazný jasmín, ale ostatní věci jako úplně ne. Každopádně já jsem moc rád za to, že jsem tady tohle vůni objevil, protože fakt je to taková, bych řekl, velmi zajímavá vůně, která není vůbec u pánských vůní nějakým způsobem tuctová. A přesně tady tyhle typy vůní já mám moc rád a určitě o ní ještě uslyšíte. Takže si ji určitě nechám a budu ji velmi intenzivně používat. Tak jo, to bude k dnešnímu videu všechno. Dneska jsem vám teda ukázal 8 vůní od značky Zara, které by nějakým způsobem měly být podobný některým high-end designerským parfémům. Musím říct, že obecně za tu cenu, za kterou Zara tady tyhle vůně prodává, tak si myslím, že dostanete jako celkem hodně dobré a v některých případech i velmi originální vůně. Každopádně já zase rád zůstanu právě u těch high-end designerských vůní, protože musím říct, že na mě minimálně ty vůně drží mnohem lépe. Každopádně pokud si porovnáte cenu a kvalitu nebo tu výdrž, tak si myslím, že to není vůbec špatný. Dejte mi schválně vědět dole do komentářů, jestli třeba dáváte přednost parfémům, který jsou od designéra z parfumerii, nebo jestli třeba znáte nebo používáte značky, které nějakým způsobem se inspirují od právě těch designerských parfémových domů. Každopádně za mě tohle bylo moc zajímavé nahlédnutí zase do trošku něčeho jiného. A myslím si, že pokud například nemůžete najít vůni, která je třeba velmi podobná vaší oblíbený vůni, třeba například Dior J'adore, tak si myslím, že právě tady tohle ty alternativy by vám mohly velmi sednout, protože si myslím, že většina těch vůní je opravdu velmi inspirovaná právě tady tímhle s tím designerským kusem. Tak jo, to už bude k dnešnímu videu všechno. Já vám zase strašně moc děkuju za to, že jste se na tohle video koukli. Budu vám strašně moc vděčný, pokud napíšete nějaký fajn komentář, pokud dáte like tomuhle tomu videu a pokud mě budete odebírat na tomhle tom YouTube kanále. Taky budu moc vděčný, pokud mě budete sledovat na mém Instagramu, kde vám i pravidelně šéruju a sdílím mé oblíbené produkty nebo
nějaký novinky, které jsem objevil, nebo i střípky z mého osobního života. Budu moc rád, pokud se tam potkáme. To už je teda k dnešnímu videu všechno. Ještě jednou moc děkuju, mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!